jdeme házet Mentos do koly. Počkej, no, 3, 2, 1, teď. Oh, guys. Tak to je celkem malý, no. Tak. Počkej. Fuj, koukejte se na to. Počkej. Tak já ještě kurňa. Ty vole, nevybij to všechno, Péťo. Nevypij to všechno. Počkej, oni jsou v tom ty mentosky. To vychlasat. Já. Takže doufám, že se vám tohle krátký video líbilo a dejte like pro kolu. Kurňa. Dejte like pro tady tu kolu vypitou a mějte se, čau.